trestů, kdy si vláda Čech je sice krátkým pamětníkem Korty v letech 67 až 70, ale asi největším světoběžníkem z pamětníků. V otázkách musíme sáhnout do hluboké minulosti. Osada nejprve Stříbrné lišky, potom Silver Fox. Ty si vlastně začal se sestavováním kapely v osadě za vydatné účasti tvojí ženy Věry, pak jména Sid, Zdeněk Štědro, Leo Bohouš Pátl, Jesse, Jirka Lochman, Luděk Pilvař. A je tu kapela Boot Hill. Smutek, nostalgie, radost, jaké pocity máš při téhle rekapitulaci? Hodně mi to bere u srdce tohle. Bylo to mladí, prostě. Bylo to dětství, no, je to krásný. Tohle, ten konec byl tragédie, jako ten konec z toho, když já už jen tady vlastně nebyl. Samozřejmě. Prostě byli to všichni kamarádi. Ale to je věc, která, když zase si to vezmeš z té druhé stránky, tak ti svým způsobem zachránila život. No, život mě zachránilo to, že jsem odsud odjel, no, to je pravda. Říkalo se tady český Nashville, v Jablonci byl úžasný country klub, pro nás to dneska je krásná představa. Jak se ti odcházelo do té emigrace? No, tak jako odcházelo se docela příjemně, protože jsem se seznámil právě na té Portě. V tom 68. jsem se seznámil s klukama z Rakouska, z Vídně. A na ně jsem měl kontakt. A když jsme si udělali prostě Petr Masák, toho tam asi nemáte. Petr Masák je tady vlastně na té fotce. Tadyhle drží. Jo. Ten hrál kytaru a odešel se mnou do exilu. Vodlíček, Petr Vodlíček, bratr známého Pavla Vodlíčka tady z Liberce vedoucího kapely, který hraje už 25, možná 30 let. Tak s ním jsme prostě se vydali. Ve Vídni jsme mysleli, že prostě nějak jako se uživíme hraním po hospodách. To tak nějak moc jako nefungovalo. No, když jsme po takových třech nedělích, nebo co jsme přestali mít peníze, tak jsme se rozhodli, že teda lager bude dobrý. Tak jsme tam přišli, dali nás do karantény na měsíc. A když mě pustili první den, jsme chtěli někdy v dubnu, koncem dubna nebo začátkem května, nás pustili z té izolace, to už nám vymyli mozky různě a tak. No tak jdeme, že se půjdeme vykoupat s takovou hromadou kuků a já takhle koukám k bráně a tam vidím ženskou blondýnu v minišatech, na jedné ruce dítě, v druhé ruce tašku a říkám, aha, moje žena mě dohonila. No a já jsem jí říkal, já jsem jí to i psal potom, já jsem jí říkal hned ještě tady, ať si udělá, měla pozvání, všecko. No a furt na to kašlala, myslela si, že třeba se nepůjde. No, ono se šlo. Já jsem šel i sám. No. Kdyby nepřijela za mnou, tak jsem odešel sám. No, ale to už je minulost. To znamená, že když se zeptám na vzpomínky z Porty 68, tak pro tebe jsou životně důležitý. Tam byly hodně důležitý. Tak. Tam jsem se setkal s hodně lidma, jako který mi pomohli v té muzice.
nebudu už házet žádnou špínu na žádní muzikanty, který úmyslně ukazovali třeba na to banjo úplně blbost. Jo, tak a já to dřel a pak, když jsem tam přijel, tak najednou Briner mi říká, Čiči, ale co tu tam hraješ tou pravou rukou? Říkám, no tohle, no, to mi ukázal jeden významný banjista. Já to je blbost prostě, jo. A teď tak si se mnou sedl a teď mi začal. A bylo jich víc kluků z Ústí, který se mi trochu věnovali, napsali jsme to na papírek, no a pak, když jsme odjeli zpátky do Liberce, no tak jsem to dřel, nadřel, no a už jsem měl takovou tu cestu kam. No poslouchal jsem muziku, dostala se sem na černo, prostě bluegrass málo, ale prostě na páskách byly ty hlavní flat and scratch a tohle to, co se má. Ten názor všech těch muzikantů, s kterými jsme mluvili, je ten, že vlastně všichni v té době měli jeden zdroj té muziky, takže všichni znali jenom těch pár věcí, které se sem dostalo. No. A že to bylo taky jednostranně trošičku zaměřené všechno. Ale nicméně osada Silver Fox zmizla, roztracená. Good Hills tragicky zanikly, ale ty ses jako banjista ve světě nestratil. Říkal jsi, nebo prvně, že jsi emigroval do Austrálie potom, Austrálie. Ale v Kanadě jsi... V Austrálii 5 let jsem dřel denodenně banjo. Prostě... Ale bylo to něco platný. Bylo to v Kanadě jsi byl za jedničku. Je pravda, že jsem měl hodně velký štěstí, že jsme se teda rozhodli po 4,5 letech nebo co v Austrálii, že se přemístíme do Kanady, kde bylo hodně Čechů. Měl jsem tam dokonce i kamarády, takže prostě už jsme byli občani Austrálie, takže nebyl vůbec žádný problém přeemigrovat. No a v květnu 74 jsme byli na kanadský půdě přijati. Dobře, přijati. A tam jsem měl velkou kliku, že hned týden, co jsme byli v Kanadě, v Torontu, tak byl festival, velikánský festival. Myslím, až 5 000 lidí. No a já jsem tam prostě, tak jsem si tam chodil a teď jsem tam viděl stánek, já jsem dělal už nástroje, už jsem si udělal svoje banjo, s tím jsem přijel se do Kanady. A viděl jsem tam kluka, který vystavoval banjo a měl tam nějak něco rozdělaný, a teďka jako, tak jsem se s ním zapovídal, že taky dělám banjo a tohle a že jsem tady jako 14 dní nebo jak dlouho a říkám, no a hledám nějakou kapelu na hraní. On tak jako koukal na mě a říkal, no, tak já o jedný vím, ty akorát teďka jim akorát odešel banjista. No tak pojď a já tě představím, no, jestli vám to půjde. No, tak nám to šlo, tak další 2 roky, vlastně od té doby jsem už hrál s kapelou. Se divili, že prostě umím všechny ty věci, co uměli oni. Nějaký jsem se musel naučit, ale málo. No a to byly, 3 byli nějaký vysokoškolský profesoři a tak, čili to byli lidi, který jako fajnoví lidi a hlavně jsem se naučil hrát v kapele. No, jako my jsme hráli trampové, že jo, vždycky hráli takhle, ale jak se to na ten mikrofon přijít, odejít a takový prostě. No, tak a
při tom, co jsem byl takhle s nima, tak ono se hrálo víc jako doma, jsme se scházeli, těch čeftů nebylo tolik. No a já jsem pokukoval po dobrých muzikantech, no našel jsem si dva Francouze. S těma jsme hráli v hospodě jedný. No pak jsem Eddie hrál na kytaru a on hrál na dobro. No a našli jsme basáka, no a už se to rozjelo. S nima jsme natočili v 80, možná 81 jsme natočili naši první desku. Takže já jsem tam trošku chtěla se zeptat, jak to vypadá s tím Elánem. Když jsi odcházel od nás, tak prostě tady v těch konec 60. let, začátek 70. byl obrovský elán týkající se country muziky a trampský a westernový, protože to bylo něco nového. Když jsi přišel do té Kanady, lze nějakým způsobem srovnat tu činnost těch amatérských muzikantů s tím, co se dělo u nás, nebo tam už to bylo uhlazenější na jiný úrovni trošku než tady? No, ta úroveň podstatně, protože oni měli nástroje, měli zdroje, z čeho se učit, to už tam byly v té době knihy, podle kterých Skraxova, jak na banjo, to byla vlastně první kniha, kterou jsem si koupil v Austrálii. A tam prostě dosáhlo se na všechno, to znamená, že už byli pokročilí muzikanti, kteří naučili ty méně pokročilí a tak dále. No já jsem měl štěstí, že už jsem prostě, že jsem ty 4 roky dřel banjo Melbourne, no a v Torontu se mi to platilo. A co jazyková bariéra? Já se teď nedobudu představit, jestli jsi byl v francouzský nebo v anglický části. No, tak Austrálie je jasná, že jo. Přijel jsem do Kanady, trochu na mě koukali blbě, protože ty přízvuky jsou takový trochu australský, ale to se hned vyčistilo víceméně. A já jsem neměl vůbec nějaký problémy. Já už jsem obstojně mluvil anglicky v Austrálii. Tam jsem měl kliku, že jsem šel vlastně do práce u Sedlíkovi Čechovi. Takže on se mnou mluvil česky, ale upravoval moji angličtinu a tak dále. Takže to se taky pomohlo. No a v Kanadě, no tak tam se pracovalo a ve volném času se hrálo. No, prostě jsme dva dny v týdnu jsme zkoušeli s kapelou, abych přišel na ty všechny věci, co oni dělali. Musel jsem se naučit celý repertoár, že jo. No, tak to byla moje první kapela, vzpomínám na ně. Ještě pár lidí z toho žije, oni byli všichni nějaký profesoři. A tak podstatně se dožili dobrýho věku, no ale já jsem byl o generaci skoro mladší. Takže budíš ti všechna čest, protože jsi se vrátil do Česka. Budíš ti všechna čest za to, že mluvíš normální češtinou a ne jako naše modelky, které po půl roce v Anglii už mají zvláštní přízvuk a nejde to. A moc ti děkujeme za to vzpomínání. Já nevím, jestli pro tebe je důležitý ještě něco z tohoto říct, nebo pro nás je důležitý, aby každý z těch pamětníků dal nějaký vzkaz té dnešní generaci. Muzikantský, myslím. No já se snažím, a vždycky jsem se snažil, i v Kanadě já jsem učil roky. S
jsem měl tak mezi 20 a 25 lidma, který jsem učil hrát na banjo. A jako to učení já vyrábím lže a to učení jde dál. Já jsem zase naučil další lidi, kteří měli zájem, aby se přišli podívat, jak se to dělá, nebo tak. Prostě měl jsem v jedné části mého života jsem měl nějaké problémy v 18 letech. V 18 letech máma moje průvodčí dráhy jezdila do Prahy. No a potkala tam prostě skupinu lidí, zjistila prostě, co jsou zač, kam jezdí, jo, tak v takovém tom rozhovoru. Oni jezdili na montáže do Prahy, do Holešovické elektrárny. No a předák je jistý byl, že zkusím se zaměstnat. Já jsem prostě nechtěl dělat elektrikáře. I když jsem byl vyučený elektrikář, no a oni mě vzali k sobě, no a naučili mě prostě řemeslo, potrubařinu, sváře a tak dále. Po vojně jsem se vrátil, no ale to, co jsem se naučil, jsem hodně použil venku ve světě. No. Takže jak jsem vděčil já mým učitelům, tak jsem se snažil naučit. To předat dál. Já vím, ale tak jako my dneska, když se scházíme, tak jsme většinou v takovém už tom silně pokročilém věku. V menšině ani ne, ale prostě už tam jako mladýho člověka moc mezi námi nenajdeme. Prostě, jo. No, co se týče jakoby milovníků této muziky a daný a i na těch autorských soutěžích, i sport a všechno je možný, tak tam to trošku je spíš do toho folku, všechno tyhle ty věci. A tuto muziku, kterou my vlastně máme rádi, tak se to pohybuje tak od těch, budu říkat, 50 do hluboko a hluboko vyššího věku. Že by prostě ty mladí měli dostat nějaký pokyn, nějaký kopanec, ať se zase k této muzice vrátí. Že? No, ono je to těžký. Je na to potřeba další nástroje, jo? Přeci jenom to banjo zní dobře, všecko, ale potřebuje trochu basu, kytaru nebo tak. Až na pátou strunu. No, to se dává, no. Jo. Je těžké hrát bez... Thank you.
a ta soutěž spočívá v tom, že je to soubraný výkony jakoby s účastí s kapelou, nebo ten banjista musí udělat nějaký solový pár? To je všecko, ne, to není žádná anketa divácká, to znamená po celé Kanadě lidi, kteří navštěvují bluegrass, kteří se o to zajímají, tak mají právo volit. To je hezký. Bo to je to cennější. Jo. Určitě to je to hezký. Nemůže být nic, prostě já jsem vždycky říkal, já hraju pro lidi a ty lidi mě milujou. Jo, protože oni to cítějí. Určitě, protože vítězství u odborné poroty může být tisíckrát ovlivněný čímkoliv. Přesně tak, to je jako... Ale tohle je úžasné. No, já jsem byl kolikrát jako porotce v Americe na té soutěži. A člověk opravdu, aby si zachoval ten odstup od všech, když jsem s jedněma byl na, jsme byli na túře, tak to je těžký prostě, no. Nebejt prostě zaujatej, nepodjatej. Zapomenout, že je znáš, no. Je přesně to těžký, tak, jo. No. A nejlepší, jako diváci jsou ty nejlepší fanoušci. Určitě. A já jsem vždycky říkal, tohle není o tom, kdo je nejlepší banjista. Protože já jsem věděl, že pár kluků v Kanadě hrálo na to banjový pleša, určitě. Ale já jsem jim byl nejvíc sympatický. Oni je bavilo moje hraní. No. Kolikrát koukám se na nějaké nahrávky z toho na počítači. A je tam prostě něco, co mě zaujme. A i ty lidi, kteří je vidět, že oni nehrajou pro sebe, jako kolik kapel je, který prostě tam stojí a teď se prostě jenom se předvádějí, koukají na... A lidi se nebaví. Jako hrát lidem muziku, který nerozumějí, to je úplně na prd. Z toho si neveme vůbec nic. No. To je pravda. Proto my dneska říkáme, že moc nechápeme ty auta, které kolem nás jezdí a tam buší. Jo, ty perny v tom a prostě, melodii to nemá, jako text to nemá, nic, je to hrozný. No, na banjo se špatně hraje solo. Nemáš tady kytaru? Ne. A dvě benža, to už je horší než jedno. No, ano, co je horší než jedno benžo, dvě, jo. My máme doma taky, no, ale že by na to hrál jako na tenorku a že by dělal doprovod, no. Zdravím všichni, kteří to uvidějí. And I'd like to say goodbye and keep on playing. All alone. But if you've got to go, then I will go too. But don't leave me here when you go. Oh.
But don't.